Dneska už přijdu z práce, tak ti nakoupím pořádně ty mrkvičky, ať máš co chroupat zase. Miláčku. Tak jo, králíčku, je čas jít do práce. Dobrý den, jste ten nový uklid? Paráda, už to nás čekám. Pojďte nám. Jste pořádnej kus chlapa, jste dřív cvičil, ne? Neznám vás od někať. Jsem jakoby povědomý. Vysavač, máte? Jo, jasný, ten je v kumbálu, hlavně potom všude zasnout, jo? Tady jsou klíče. Pak je hoďte do schránky, jo? Musím letět, ať se dílo daří, mějte se na shled. Králíčku. Jdeme to spočítat. 2, 4, 6. To bude mejdan, kámo, to bude konečně mejdan. Skyni se. Hej, kolik to má každý? Ne, že tohle zase všechno rozjedeš. Napadu, teď potrabuje tkůl ta chvíli. Řeči do toho. Jako minule, jo, jsme jo. Měli. Ale počkat, ticho. Vy kreténi. Víte, koho jste vykradli? V minulosti byl známý jako Anabolic Horse. Točil žrací challenge a sledovali ho jenom děcka. Ale v podsvětí byl znám jako Baba Rojda. Ať už jste ukradli cokoliv, tak pro vaše dobro doufám, že jste mu nešáhli na králíka. Dělej, ty vlo, tak jsem to nejvíc teď.
Ale vlastně... Ty debile, vole, proč jsi obral toho králíka? A co jako, vole, si koupí novýho, ne? Dohaj... Ty nevíš, co to je? To byl byt Anabolik Horse! Ale to kurva je? Ten nájemný zabiják, jsme mrtví! Dobaruj dál. Jsi co fetoval, zále? Ten nic jsem fetoval! Ty náš jim odkrádlu je! To byl asi dneska den. Tak se podíváme, co tomu kreténovi zvali za filmy. Čau! Honzo, zna jsem na tebe myslel. Nedávno. Co tady děláš? Kdo mi udělal ten byt? To by někdo udělal byt, jo. Ty lidi jsou hrozný, tě nenechají ani chvíli odpočívat. Tak ty nevíš. Au, tyho, za co to bylo? Tohle je moje. Já za nic nemůžu, kdybych věděl, že to je tvoje, tak ti zavolám. Ty prachanti jsou možná ještě vzadu. Kdo tam je? Bobby, to jsi ty? Ah, můj králík! Ah, ty hajzle! Jste mi zabili králička. My jsme ho nezabili, no ty. Všechno kvůli posranému králíkovi. Poslouchej, tamhle pod plachtou je tu na králičí krve. To zaplaví ulice úplně samo a ty ji můžeš všechno mít. Jenom stačí, když tě necháš jít. Jo, tak co? Máme dohodu. Já viděl, že to byl jenom sen. Tak jo. Jdem na
Dej si čipič! Syné, co? Babarojda. Tohle je nová králičí krev, čekali jste fakt dlouho, takže víš, co máš dělat? Hor zpět! Čo? A ty taky, vole, hor zpět. Jako já? A ty taky! Okay. A ty taky! Mami, a ty taky! Ty ne, tohle to dám. A z nějaký zemeslnice, já? Podsvětí ho znalo pod jménem. Sorry, tam...